Vítejte zpět, tady tohleto bude snadno přeskočitelná epizoda, možná těch epizod bude víc jak jedna, kdy budu jenom klikat pravým tlačítkem na věci, co jsem od první epizody jaksi neklikal, co znamená postavy a tak dále. A předměty v inventáři. To je co máme v inventáři, minci. Drobná mince po mamince. Ne, sorry, to si jen tak rýmuju. Je to nějaký peníz, jestli je pravý, netuším. A do huby ho strkat, abych to zjistil, taky nebudu. Moje oblíbená rybička s obrázkem Bernardína, která už se mnou prošla nejedno dobrodružství. To už jsem proklikával. Šamana můžem prokliknout. Meditující šaman Orlí Těpéro. Radši nebudu rušit. Nebo že bych ho nakop. Klavír, můžu ho teďkom použít? Já jsem dal pravým tlačítkem, hro. Já tohle nechci řešit. Já na tohle mám hrozně špatné vzpomínky. Automat. A hele, co tu člověk všechno nenajde? To je na žvejkačky, akorát je to trochu rozbit. Jo, to už jsem četl kdysi. To je tady pravým tlačítkem, to neudělalo nic nového. Ale tady to pravým tlačítkem nemá žádný keci. Aspoň v této fázi, kdy spokojený. Zdravím tě za předho. Fajn. Že jo, a to je legrat. Po cestě doleva. A hele, jaká to lepá děva. Divím se, že nespadne na hubu. Bez komentáře, prosím. No počeš, šaman zase kouzlil. Minule to byla modrá Ne, co uví. Tak. Můžu dát první tlačítkem na tu flašku? Hele, tady to nejde, zajímavý. No jo, no, hromada kamenů. A co jako? Tady? A hele, co tu máme? To se tváří jako láhev plná whisky. Juhu! Čekat. Jo, ještě tady můžu. Dost dobrý klacek. Jenomže trochu vysoko, sakra. Tak, klacek prej nic. Pryč. To můžu také přecházet, jo. Jejda, tomahávku. Indiánská sekera z pravýho indiánského šutru a pravýho indiánského klacku. Takový fortelně udělaný věci, já rád. Žijova, to je huba. A něco vaří, mňam. Stát, není... Jo. Hele, já už jenom byli šaman, to není Fíha, to je pořez ten Silvestr. Toho by nesundal ani strejda Jožin. A ten jednou přepral medvěda. No, možná to dokonce nebyl medvěd, ale teta Lída. Ta je ještě horší. Tak, to bych řekl, že jsme prošli první jako uloženou pozici. Jdu se podívat, co mám v druhé uložené pozici. Bych takhle 17, a teď už to půjde rychle, řekl bych možná asi. Ano, nahrát. A zase blbne myš, já ji nemůžu dát dolů. Šutr z hromady šutrů. Nevím sice, co s ním budu přesně dělat, ale až to udělám, někoho to bude bolet. To jako skutku bolelo. Kolečko a myši nefunguje, musím to manuálně. Takže třetí uložená pozice. Něco nového? Mrkev zblízka neznám, nejsem králík. Ale tohle vypadá jako mrkev. Jak začíná blbnout audio, takže dojedu totemek. Malý indiánský totemek. Hehe, tady je něco napsáno. Kdo to ukradne, tomu noha upadne. Zajímavý, ale nějakým to nefunguje. Skutku. Tak, já jdu vypnout a zapnout hru, protože... Co? Protože blbne audio. Ani nebudu přerušovat na hra. Ne, do piče. Se blbne... Myš. Tady tohleto hru hrát s tou myší. To je úplná katastrofa. Tady teďkom 4. Myslím. Co máme tady novýho?
perla. Já nevím, co na těch kulatých šutrech ty ženský vidějí. Mimochodem, docela mě zajímalo, jak si taková perla mohla dostat až sem. Špatná otázka. Něco nového? Vypadá to, že ne. Jestli můžu zkusit pařezat pravým tlačítkem. Už tady něco bude? Ne, furt chybí dialog, respektive popisovací monolog. Takže to byla 4, jo. No, tady byla 5. Ano? Co tady máme nového? Ne, zase nefunguje myš. Mě deptá. Perla shooter. Nic nového. Nahrát hru. Zase nefunguje kolečko na myši, jako vždycky můžu dát. Nefunguje ani ta šipka dolů, nefunguje pořádně. To je teda katastrofa. 6. Zvednutí výskytu bude mít možná jiný dialog. Obyčejný kus dřeva. Je to dlouhý, tenký, křivý, ošklivý. Safra. Ten klecek vypadá jako šaman. A tady je to statický, jako. Takže už se mi jde hýbat. Tady to byla 6. 7. Co je tady novýho? Hej, vstávej, chaloupko pařezová. Co se děje, kdo to jančí? No, to se neděje. Teď? Teď to nic nemá, zkusím to znova nahrát, protože možná když leží na zemi má to jiný dialog, nebo ta hra spadne. Tak jsem zvědavý. Ne, ale jde na jinou pozici. Tohle neznám, piju spíš vodku, ale to víte. Kolorit je kolorit. A kdyby indiáni schovávali meruňkovici, vypadalo by to fakt divně. No, kožich by z toho nebyl, maximálně jak čepice, anebo bota, jedna bota. Jedna bota. Specificky jedna bota. Tak. 7B. To už jsem začal rozdělovat evidentně. Aha, blbne myš. 7B, nic nového. Ne. 7B, co teď? 7, jo, už máme to uvedených pozicí. 7C. 7C, nic nového. Nahrát hru. Já tady ukončím a budu hledat, dokud něco najdu novýho, tak abych to tady mohl dělat docela dlouho, že jo. To je o ničem. Teď mi to nejde dát mimo hru. Tak, myš. Našel jsem něco novýho. Tady jednou uložený pozici je hotový. Nehotový náhradník. A mám tu perlu, poslední nemám. Polutovar náhrdelníku. Kvůli tomuhle jsem to nahrával, dobře. Dobře, tak kvůli tomuhle jsem to nahrával. Hop. Tak jo, mám plnou verzi náhradníku, sakra. Tak jsem poskládal dohromady náhrdelník. Hezký. A zase jdu pryč. Tak, tady mám něco jiného pro změnu. Teď mám... Poměrně malý a poměrně nenápadný kotlík, který jsem vyhandloval na indiánský kuchařce. Vzhledem k tomu, že jsem za něj dal pravý perlový náhrdelník, je buď ten kotlík obrovská cenost, anebo jsem... Jo, dobře, to stálo za to. Tady jsme na zemi hrábě. Teoreticky by to mohlo být samostatný dialog. Aha, hrábě. Přemek podlaha bude nedaleko. Přemek prkená podlaha. Tele. Na tuhle už dneska si skoro asi nikdo nevzpomene. A uložená pozice, kde mám své milovaný hrábě. No jo, hrábě. Zubatý, jak moje teta Máňa. Ale to hrábě mají bejt, ne? To pak Montiku. To pak pejš. Och, jak romantické. Táhnu sebou květinu. To nic, to je jenom tvrdý americký dolar. To se mi po kapsách chválí běžně. Poměrně malý klíček. Od nějakého trezůrku, řekl bych. Bedna. Zavřená bedna. Safra. Nějaký ohavný cár papíru.
potvrzení nebo tak něco. Visí tu klíč od cely. Ten vězeň je fakt blb. Dobře. Pravý špinavý bahno velkoměsta. Tfuj, kdo ví, co to je ve skutečnosti. Trocha slámy. Kdybych dostal hlad, mám aspoň co žvejkat. No co? Nikdy jsi neviděl vyplněný dokument s razítkem? Kde žiješ? Mimochodem, sice je to falzifikát, ale podařený falzifikát. No, už jsem tuším. Jo, jako jo. A, našel jsem vědro. Vědro! No, hlásí se mi to tu jako vědro, ale osobně si myslím, že je to obyčejný kýbl. Něco ještě tady je. No jo, pečeť, teda trapný falzifikát pečeti. Vypadá sice celkem věrně, ale poněkud bledě. Tohle vypadá jako ty anilínové barvičky, co sežral bratranec Lojza. Teďka dodnes přemýšlí, jestli zemřel po nich, nebo po tom toulenu, kterým je zapil. Ale toho už si myslím, že měli jako dialog. No, myslím, že teď komu zbývá. No, tak už jsme tam, kde jsme byli. Výtečně. Výtečně. Sakra, chtěl jsem to ukončit a zase mi to na klásu zkratku, jenže jak jsem ve virtuálním počítači, tak mi to na to nereaguje. To je zrada.